Smart Network mi přines i to, že jsem měl poklidnou svatbu, protože díky Gabče, tak, která mi skoordinovala veškerý hosty, jsem se mohl soustředit jenom na ten můj speciální den s mojí manželkou. A za to Gabče moc děkuju a určitě jí můžu doporučit nejenom na networking, ale určitě i na koordinace veškerých takovýchhle akcí.